a vyvracení těchto nesmyslů vydělává peníze výrazně hůř. Už i Mickey se ho zastává. Je na čase zakročit. Jan Cemper je šéfredaktorem a majitelem serveru Manipulátoři.cz, který si hraje na posla pravdy a tvrdí, že na faktech záleží. Sám je autorem velké části a možná i většiny všech článků na serveru Manipulátoři.cz. Web Manipulátoři.cz je například propagován i českými veřejnoprávními médii, a to jak Českou televizí, tak i rozhlasem. Je tak velice snadné si představit, že existují statisíce lidí, kteří bezmezně věří tomu, že Manipulátoři.cz si ověří úplně každou informaci, kterou uvádí jako fakta. Navíc jsem zjistil, že ho nenápadně propagují i takto velká jména na internetu. Rozhodl jsem, že některé věci ohledně tohoto serveru a ohledně osoby Jana Cempera musím konečně uvést na pravou míru a shrnout ty nejdůležitější věci kolem něho do jednoho videa. Kromě ochrany české společnosti, která je hloupá a neumí si ověřit žádnou informaci před hoaxy, také zkusil investigativní žurnalistiku. Když napsal dva články, které dopodrobna rozebírají skupinu Smetu originál 1984, která působí jako parodie na originální skupinu Smetu od Člověka v tísni, který kopíruje mezinárodní projekt I'm Here. Několik videí jsem o tomto projektu už natočil a tak pro bližší informace doporučuji tyto videa, které najdete v odkazu v popisku. Jednou větou to lze říct jako ovládání diskuzí pomocí toho, že na Facebooku přelajkujete všechny komentáře, které chcete, aby byly vidět, tak, aby nebyly vidět žádné jiné názory. Zpět k té jeho investigativní žurnalistice, ke které se dostal díky tomu, že se připojil do naší veřejné skupiny Smetu originál 1984 a z tehdejších více než 1100 členů objevil 5 aktivních fanoušků Hnutí Trikolóra. Z toho vydedukoval, že tato skupina je trolí farma Hnutí Trikolóra, což mimochodem někteří lidé vyčítají této skupině dodnes, takže tento narrativ vytvořil přímo Jan Cemper pomocí své investigativní práce. Jenomže 5 z 1100 je trošičku podsazený číslo. Dále ve své fotodokumentaci při své investigativní práci našel ve stovkách příspěvků několika stovek členů, několik rejpanců do židů a z toho jasně odhalil, že celá skupina je antisemická. Dále mě tam však ale zaujal tento screenshot, kdy Jan Cemper upozorňuje na to, že lidé nahlašují Českou televizi na Radu pro rozhlasové a televizní vysílání za její tendenční reportáž. Jenomže Jan Cemper tady vlastně otevřeně přiznává, že Česká televize je názorový odpůrce pravičáků. Honzo, promiň, ale ono to takhle nemá být, víš? Česká televize je televizí veřejné služby a má být objektivní. Honzo, promiň, ale Česká televize nemá být názorový odpůrce. Tak jsem rád, že si nám to aspoň přiznal a vidíme to černý na bílým. Hod si posel pravdy, takže to je určitě pravda. A ještě docela zajímavé, že v článku uvádí, že žádný člen skupiny Smetu od Člověka v tísni nikdy nikoho na Facebooku nenahlásil. Zajímalo by mě, jak to ví, jestli sleduje veškerou činnost všech těchto členů, kterých je kolik stovek, a nebo je třeba vyslechl na detektoru lži. Server Manipulátoři.cz také uvádí návod na to, jak poznat manipulativní nebo dezinformační web. Mezi body, které uvedl, je však i nálepka, díky které mimochodem označil za dezinformační většinu webů normální mainstreamové scény, a to kvůli nálepce pravicový populista, která je velice častá. Ale hlavně kým označil sám sebe. Většina článků na serveru Manipulátoři.cz totiž obsahuje jeden z těchto uvedených znaků. Například nálepka, anebo neoznačený autor, či chybějící protistrana, což je u Manipulátoru.cz docela běžné. Tam opravdu chybí protistrana. Tak například na stránce Václava Klause mladšího se Jan Cemper musí objevovat velice často a rozebírá každou věc, kterou napíše a je nepřesná. Naproti tomu status Jiřího Drahoše, který obsahoval hned 3 dezinformace o radě České televize, musel místo Jana Cempera rozebrat radní České televize Veselý. A co se týče té protistrany, tak takhle je tomu pořád. Jan Cemper by nikdy v životě na svém serveru asi nedovolil, aby byla rozebrána nějaká lež jiného politika, než je ten ultrapravicový a ten špatný a nenávistný. Sám sleduje tyto weby a tvorbu těchto pravicových lidí asi daleko častěji, než tvorbu lidí, kterým fandí. Je to asi jeden z následků toho, že odjakživa Jan Cemper bojuje proti těm zlým pravičákům a bojuje proti nim
s takovou vervou, že například v roce 2012 byl označen ministerstvem vnitra za extremistu. Jan Semper miluje všechny výdobytky moderní společnosti a všechny výdobytky liberální demokracie, například elektrická auta, kterých se zastává s takovou vervou, že mu vůbec nevadí o nich uvádět velice nepřesné a lživé informace. Tak například rejpal do článku Echa 24 o nehodě automobilu Tesla s následným požárem. Jan Semper v tom článku vyvrátil jak 11 000 litrů vody v kontejneru, do kterého muselo být auto dáno, tak i 3 dny, po které muselo auto zůstat v tomto kontejneru plném vody. A také se hodně pozastavil nad tím, proč Echo 24 tak strašně dramatizuje fakt, že bylo zúčastněno 50 hasičů při zásahu. Jenomže Echo 24 to uvedlo pouze jako informaci, takže mi to připadá, jako kdyby byl Jan Semper ten, komu se nelíbí nějaká čísla a to, že to vypadá, že to je hodně hasičů. Echo 24 nic nedramatizovalo, takže to asi v budoucnu bude vypadat od Sempera nějak takhle. Podle prvotních čísel vykazuje vláda Ivana Bartoše za rok 2024 schodek 127 miliard korun. Můžete mi říct, proč tady sdílíte takovéto hoaxy? To je naprosto zkreslené, proč to takhle dramatizujete? Vždyť třeba minulá vláda měla daleko větší schodek. Tohle to je šílené, tohle to je útok na piráty. Já řekl jenom to číslo. Dále Jan Semper mohl asi někde při volném čase získat americké právnické vzdělání a mezi tím se ještě stal soudcem. V jednom ze svých článků totiž jasně uvedl, ne, Kyle Rittenhouse nestřílel v sebeobraně. A to i přesto, že stále neznáme rozsudek soudu v USA. Například jeden ze soupeřů Kyle Rittenhouse střílel do vzduchu, což pan Semper neuvedl. Dále pak se skateboardistou byl u Kyle Rittenhouse při honičce přítomen i držitel nelegální zbraně, čehož si Jan Semper také bohužel nevšiml. A dále jsou uvedeny další informace, které Semper uvedl v článku chybně. Hlavně ale to, že si zahrál na soudce a uvedl, ne, Kyle Rittenhouse nestřílel sebeobraně. Prostě to vrah a tečka. A z tohoto důvodu se za dvojnásobnou vraždu odsuzuje na 150 let odnětí svobody. Vážený soude, rád bych vás upozornil na to, že nejste žádný soudce, ale jenom fact-checker a nemáte co soudit. To je hoax! Je začátek března a poslední informace, která je známá z případu Kyle Rittenhouse, je to, že soud na začátku února nepovolil další vydání zatykače na Kyle Rittenhouse. K čemuž ho vyzvala prokuratura, protože se Rittenhouse nenachází na adrese, kterou uvedl, když byl propuštěn na kauci, na kterou se mu složili američtí spoluobčané. Kyle Rittenhouse je podle svého vlastního prohlášení na bezpečné adrese jenom proto, že je mu vyhrožováno smrtí. Myslíte si, že by článek Jan Semper uvedl na pravou míru, když už máme 5 měsíců poté? No možná ano. A možná také přetavil článek i nadpis na něm, jenomže odkaz nechal pořád stejný. No a i Jan Semper umí vyloženě lhát. V roce 2017 uspořádala SPD v Top Hotelu Praha konferenci, které se zúčastnili i jiní zahraniční politici s podobným názorem. Například neúspěšná kandidátka na prezidentku Francie Marine Le Pen. Jan Semper Danovi Vávrovi v kolektivu jasně řekl, že neudělal uličku hanby svým názorovým odpůrcům a příznivcům SPD. Dělali jste uličku hanby? Dělali jste uličku hanby na tom, když tady přijala Le Penová? Ne. Proti násilí? Ne. No, dělali jsme proti demonstraci, no, nevím o tom, že bychom no, tam dělali jste tam nějakou... Honzo, ty asi nevíš, že jsem tam byl taky. A tak jsem natočil tohle. Ne. Ta pravda bolí u srdíčka, ti říkám. Normálně si mě zklamal, Honzíku. A to nemluvím ani o tom, že se ti lidé na té uličce hanby nechovali úplně vlídně. A už vůbec nevyjadřovali nesouhlasný názor s politikou pravičáků, jak Semper uvádí v této diskuzi. Ale naopak pořvávali, pokřikovali, nálepkovali a pískali na píšťalky jako pomatenci. Naši Praze nechceme, naši Praze nechceme. Pačovné! Pačovné!
To vše, dámy a pánové, v režii Jana Cempera, majitele manipulátorů CZ, šéfredaktora a člověka, jemuž na faktech záleží. Upřímně by mě míň urazilo, kdyby Jan Cemper udělal přesně tohle na té diskuzi. Dobře, Dané, já se ti tady přiznávám, dělal jsem uličku hanby, nechal jsem, aby na něj lidi řvali. Hold, já nesnáším vlastence. Vlastenci jsou pro mě prostě flustenci a na ty rád flušu, víš? Ale tak lhádochu. No, to se ze své minulosti z roku 2012 příliš nepoučil. Navíc Cemperův server manipulatoři.cz kritizují i jiní novináři. Když vynecháme Echo 24, tak do toho musíme zasadit také Reflex, který panu Cemperovi vyčetl, že neoprávněně označil Stoniše jako šiřitele dezinformací. A navíc se tam přistihl při jasný lži, když zkresloval počet uprchlíků, kteří žádají azyl v EU. Dále pak musím upozornit, že Cemper to má podobně jako já, svoji tvorbu provozuje jako takzvanou vedlejší činnost a moc peněz mu to nepřivádí. Možná třeba doufal ve větší sledovanost a větší finanční tok. Jedna z jeho prací je například členství ve finančním výboru města Kolín. Upřímně bych byl jako občan města Kolín trošku znepokojen, kdybych věděl, že ve finančním výboru města sedí člověk, který svoje vlastní finance přivedl až do insolvence. Závěrem snad dodám, že ačkoliv se možná server manipulátoři.cz a Jan Cemper snaží uvádět informace na pravou míru, svojí zaujatostí to kazí. Server manipulátoři.cz vykazují podobnou či vyšší chybovost než jakékoliv jiné médium, které tady máme k dispozici. Přitom se ale ohání hláškou na faktech záleží. A já tedy můžu jako soudce říct jasný rozsudek. Manipulátoři.cz nejsou zárukou ověřených jasných informací. Manipulátoři.cz nejsou modla na fakta. Manipulátoři.cz a jejich majitel jsou pro liberály a piráty a další zaujatí a hledají pouze mezi těmi špatnými lidmi ty špatné názory a ty špatný fakta. Nezadají si nic s jednotlivými lháři. Jejich minulost je přinejmenším pochybná a jejich důvěryhodnost klesá s každým článkem, který upravuje dodatečně a poté na Facebooku zabaduje každého, kdo jej na chybu upozorní. A tak vás ještě jednou vyzývám, nespoléhejte na manipulátory.cz, nespoléhejte na žádné fact-checkery, které na světě existují. Nespoléhejte vůbec na nikoho, spoléhejte se sami na sebe. Vy si ověřujte každou informaci, která se k vám dostane. A to jak z iDNESu, tak z České televize, z manipulátoru.cz, třeba ode mě, anebo třeba od Sputniku. A to vždycky se stejnou vervou a stejnou opatrností, jako kdyby vám to psal váš názorový odpůrce. Jedině tak se dostanete co nejblíže úplné pravdě. A tak by lidé, kteří mají například na internetu velký vliv a sami kritizují jiné lháře, měli být opatrní, pokud někoho označí za posla pravdy a nenápadně ho propagují. Toto tedy budíš vzkaz nejenom pro čtenáře manipulátoru.cz, ale pro čtenáře jakéhokoliv média, kterému bezmezně věří. Číst jenom jeden zdroj a jedno médium je v dnešní době velká chyba. Žijeme v době, kdy informací se na nás valí tolik, že drtivá většina z nich může být nepravdivá či minimálně zkreslená. Dále pak bych upozornil na to, že někteří slavní lidé, kteří mají velký vliv na sociálních sítích, můžou patřit mezi ty, kteří něčemu věří, aniž by si to ten dotyčný subjekt zasloužil. Jako je to opravdu v případě Mikýře a manipulátoru.cz. Nazdar.